krásný den a já vás moc vítám u nového vlogu. Kdo viděl poslední vlog, tak víte, že jsem slibovala vlog z Kypru. Ten určitě nebude, protože to byla dovolená, která mi utekla nejrychlejš za celý můj život. Zároveň ty dny byly hrozně stejný. Vůbec nic jsme nedělali, fakt jsme plně odpočívali. Byla jsem tam s kamarádkou, se kterou jsme se fakt skoro vůbec neznali, takže jsme si hrozně moc povídali. Jednoduše bylo pro mě přednější to, abych já si to užila, abych si odpočinula, než se stresovat tím, že tady mi chybí záběry ze snídaně, záběry z večeře. Takže jsem si říkala, že mám nějaký mini vlogy na Instagramu, takže v popisku bude určitě i můj Instagram, kde se na to můžete mrknout. Druhá věc je, že už jsem se snažila točit včera, vůbec se mi to nelíbilo, bylo to prostě o ničem. Můj týden teď po návratu se celkově hrozně moc točí okolo toho, abych dohnala věci. Zároveň teď o víkendu má velkou oslavu, takže teď už se zase točí primárně věci kolem tátovo oslavy. Rodiče už jsou dneska pryč, jsem doma sama a dneska tam možná pojedu. Zítra hned ráno tam pojedu znova, je to kousek za naším městem, kde máme barák, bydlí tam i babička. Tam teda máme pronajatý prostory a bude velká oslava. Proč jsem s tím točením čekala záměrně na tenhle den, nebo celkově na ten víkend kvůli té oslavě. Dneska je poslední den, kdy mi můžou přijít výsledky, jestli jsem přijatá na tu školu nebo ne. Musím říct, že na tom Kypru jsem nad tím vůbec nepřemýšlela, ale teď od doby, co jsem doma, tak na to čekám každý den. Už nesnáším zvuk e-mailu. Přísám Bohu, že když na hodinkách mi přijde e-mail, tak jsem už úplně jako naštvaná, protože to jsou prostě furt nějaký jako reklamní e-maily a bla bla bla. Už se fakt jako bojím, ale jsem tam přijatá, všechno bude v pohodě a jsem přijatá na své vysněné škole. Nebo původně to nebyla vysněná. Teď vím, že bych tam hrozně moc chtěla, že by mě to bavilo. Plzně už jsem teda přijatá, to přišlo v úterý, myslím. Dneska bych teď chtěla jít na procházku, stávala jsem už v 17:30 a umyla jsem si hlavu. Potřebuju do Alza Boxu, kam mi přišel jeden balíček, co jsem se objednala asi včera v 11 večer. Potom půjdu na poštu, protože mi přijde balíček z Brain Marketu, takže si ho tady určitě otevřeme. Teď tam jsou zároveň slevy, top, využijte to. A ještě můj 10% slevový kódík, já vám ho sem napíšu. Já vám potom určitě chci říct, jaký to bylo na tom Kypru, protože bože můj, neskutečně jsem si to užila, mám krásný pyt. Celkově jsem opálená, i když první dny jsem měla celkem alergickou reakci, tak za první mám víc blanděté vlasy a mám krásný pyt. Já jsem do nich úplně zamilovaná. Teď teda jdu na procházku a potom se možná rovnou stavím v té zásilkovně. V Alza Boxu určitě, ale uvidím, jestli už bude balíček, ne teda v zásilkovně, ale v balíkovně. V pondělí jsem po dlouhé době byla na bruslích, po dlouhé době myslím asi 4 roky. Vzala jsem si tuhle ledvinku s tím, že jsem si kupovala třeba 4 roky zpátky, absolutně jsem ji nenosila, přišlo mi to hrozně zvláštní. Teď jsem si naučila nosit na procházky, je to super, že nemusím nosit mobil v ruce, protože teď je venku fakt vedro, i když já jsem teď zvyklá na 40 z toho Kypru. A vždycky si takhle vezmu ledvinku, dám si do ní balzám, narty, klíče, sluchátka, telefon a vyrazím se třeba projít, a nebo právě na ty brusle, ale na bruslích jsem zatím byla jenom dvakrát. Jak jsem měla problémy s těma kolenama, tak na tom Kypru se to díky bohu dalo dohromady, ještě mi začal bolet kotníky. A já vím, že je to od plochých nohou, celkově tyhle problémy. Vzhledem k tomu, že jsem si koupala celkem drahý běžecký boty, tak jsem říkala, že si aspoň budu brát na tyhle své rychlé procházky. A já si říkám, že pro ty nohy to určitě bude super, protože ty běžecký boty jsou přece jenom stavěný líp než nějaký boty za pár korun. Potom do budoucna nebo teď v blízké době si chci pořídit i barefootky, tam ta noha musí pracovat sama a určitě to posílí tu klenbu. Mám vyzvednutý mikrofony a jak můžete vidět na mém obličeji, naprosto umírám, protože když jsem vycházela, tak já jsem šla jako pod stromama. Bylo tam jako celkem chládek, ale teď takový extrémní vedro, já mám takový pocit, že se rozteču, přijde super nechutná, celá olepená, takže si nejspíš půjdu dát sprchu a je 11. Což znamená, že se stejně za chvilku půjdu dát oběd, ale teď se jdu hlavně pořádně napít. Tak jsem se vrhla na ten mikrofon, protože
jsem to prostě musela zkusit a chtěla jsem hrozně vědět, jak to funguje. To tenhle, kdyby to někdo chtěl najít. Už jsem to teda připojovala k telefonu, přes oběd jsem to dala na chvilku nabít. Chtěla jsem jeden, ale reálně ty dva se lišily asi o 100 nebo o 90 korun. Já jsem říkala, no tak to už přežiju a mám prostě dva a nikdy nevím, kdy se to bude hodit. Každopádně tohle se zapojí do konce telefonu, tohle se prostě připne třeba na tričko. Já jsem zkoumala, jestli to jde normálně, že zapnu foťák a automaticky se bude nahrávat na ten mikrofon a funguje to tak, takže díky bohu, když třeba nechám telefon někde položený, tak ten mikrofon to automaticky nahrává. Ještě jsem si nesloupla ty cedulky, ale tady to má i redukci šumu, což je za mě úplně super. Pak tady je takový kontrolní světýlko. Teď je to vlastně, že to není připojený, pak to svítí modře a myslím, že když se zapne ta redukce šumu, tak to svítí zeleně. Tak, tady jsou všechny ty věci. Já jsem si to takhle nastavila, aby to vypadalo hezky na fotce, ale teď vám k tomu něco víc řeknu. Já vám tady teď tak nějak víc ukážu, co tady všechno mám. Asi začnu tady těma věcma vepředu. Tady mám semolinový těstoviny. Nikdy jsem je neměla, byly v akci, takže jsem je vzala. Doufám, že až tohle video vyjde, tak tam pořád ty slevy budou. Takže určitě mrkněte. Potom mám dvakrát slaný popcorn. Já už jsem měla kečupovej, myslím. Teď mám tedy dva slaný. Moje milovaný kombuči. Nemám co vytknout. Tuhle jsem měla naposledy. Ta je absolutně skvělá. Tahle je taky úžasná, ale možná ta zelená mi chutná víc, což bych fakt nečekala. Tuhle tedy mám ještě jednu doma, ale ještě jsem ji neskoušela, takže na to jsem taky zvědavá. Brala jsem 3 do zásoby, jsou fakt úžasný a oni i jinde, ty kombuče obecně bývají drahý, takže kupuju tady, který jsou ověřený a jsou. Teď tedy k tomuhle, to je rybí olej. Myslím si, že já nejím dost omega 3 a tohle byl fakt doplněk, na který jsem čekala hrozně dlouho, protože vím, že je hrozně důležitý. Má i citronovou příchuť, myslím. Oh, hned asi teď půjdu otestovat, jsem na to fakt zvědavá. Potom tady mám dva kečupy, naprosto dokonalý. Nechutná to jako klasický kečup, chutná to něco mezi kečupem a sugem na pizzu a já to naprosto zbožňuju. Fakt je to úžasný, mažu si to třeba i na pečivo jen tak. A je to geniální. Potom tady mám vitamin D3 a K2. Viděla jsem, že to bere dost lidí, tak nějak jsem si četla hodně, co tam jako jde, proč se to bere. A přijde mi to jako skvělý doplněk právě i pro mě. Tady mám elektrolyty, který nejsem sportovec, nedělám za sebe sportovce, ale přijde mi to takhle super na léto, třeba když potom jsou nějaký túry nebo tak, tak mi přijde super právě ty elektrolyty doplnit, anebo zároveň třeba když bych ještě šla někdy na brusle. A fakt, jak říkám, skoro všechno tam bylo v akci. Tady mám tonikum na vlasy, se kterýho mám velkou radost. Je to jak na růst, tak i na zábranu vypadávání. A já jsem si teda dneska hlavu myla, myslím, že to zkusím až zítra, abych dneska to hned jako tam nedávala další produkty. Myslím si, že to fakt bude super, že to bude něco jako na způsob planturu. Na závěr tady mám 3 karamelové tyčinky, ty jsem ještě nikdy neměla. Nejsem člověk, který má rád proteinovky. Nekupuju si sama od sebe proteinovky, jako že bych šla prostě do Lidlu koupit si mňam proteinovka. Ne, daleko radši si koupím Kinder Bueno. Ale právě tyhle jsem teda ještě nikdy neměla, takže ty mám na zkoušku s tím, že jsem je viděla na Instagramu, že jsou super, ale který miluju. Jsou borůvkový. Jak říkám, nikdy si nejdu koupit proteinovku, jakože bych si řekla, mňam, mám chuť na proteinovku. Ne. Ale tyhle, ty jsou naprosto geniální. Jsou v mléční čokoládě, vypadají takhle a miluju je. Brala jsem se sebou právě i do Prahy, když jsem jela na ty přijímačky na vejšku, tak jsem měla s sebou tuhle. Potom jsem měla ještě na ochutnání od Teresa's Diary, tu jsem měla i právě na tom Kypru. A je super, ale mě to úplně nenadchlo, protože jakmile se jedná o tyhle čokoládové věci, tak já si fakt daleko radši prostě dám Tatranku, dám si Kinder Bueno, cokoliv, ale ty proteinovky úplně mm-mm. Takže si myslím, že ani tohle nebude úplně můj favorit. Uvidím, ochutnám, dám určitě vědět. Když tak se podělím s mamkou, což se podělím každopádně, protože jsem právě brala i tuhle, abych jí dala ochutnat. První jdu zkusit ten rybí olej. Přišla jsem do auta, je to tak triliarda stupňů, ale jedu na chvilku za těma rodičema se kouknout, protože jsou 2 a já stejně popravdě nevím, do čeho mám doma píchnout. Teď jsem dělala ten brain market, ale nechci to stříhat. Zároveň u nás doma je brutální horko a hned se tam přehřeje telefon. Aspoň na té chalupě nebo v tom baráku bude chládek a i kdybych tam jenom tak měla bejt, tak to bude pořád lepší, než sedět doma v tom bytě.
chvilku jsem viděla mamenu, přijela teta a jeli jsme se druhou babičkou, kde mi přišly výsledky a nejsem přijata ani na jednu školu. Takže jsem se celou návštěvu u druhé babičky probrečila, teď jdu zpátky s mamkou, která brečí taky a byla jsem první pod čarou. Myslím, že na Karlovce se na odvolání nebere. Krásné dobré ráno, já jsem se akorát zbudila a dala jsem si rychlou sprchu, poštařky na oči, protože poslední záběr, který jste včera mohli vidět, tak jsem brečela a brečela jsem celý odpoledne. Já teď musím stihnout spoustu věcí, potom si určitě sednu a řeknu vám víc o té škole. Teď je okolo 6:30 a já tak v 8 chci odjíždět, takže potřebuji vytisknout nějaký poukazy. Dala jsem ještě jednu várku ledu dělat, potom se tady určitě nějak ozvu. Celý to řeknu, každopádně nemám absolutně náladu na oslavu. Tím, že budu sedět doma, určitě nic nevyřeším. Na oslavu pojedu, zkusím si to užít a kdyby cokoliv, tak můžu jít domů. Už mám všechno hotové, je 8:30, už jsem si udělala i skincare, jenom nějakou řasenku a korektor jsem si zabalila sebou. Já jsem ty oči zkoušela i ledovat, ale jednoduše to nepomáhá. Ohledně toho včerejška, protože já jsem dávala takový krátký video na Instagram a spoustu lidí se ani nepřečetlo ten popisek. Celkově jsem teda dala 3 přihlášky do Prahy a 1 přihlášku do Plzně. Dostala jsem se jenom do té Plzně, s čímž já už nechci zůstat tady, kde bydlím teď, protože bydlím fakt úplně na okraji republiky. Tím pádem kamkoliv chci, tak do Prahy to je přes půl republiky, do Brna je to úplně přes celou republiku. Vím, že potřebuji odejít, protože potřebuji nějaký nový možnosti. Já tady v okolí fakt nemám skoro nikoho. Když už tak v té Praze prostě mám příležitost poznat spoustu lidí. Mám příležitosti, kam třeba jít. Můžu tam jít třeba i plácnu na jogu nebo na nějakou meditaci kamkoliv. A to tady není. Mám být u babičky, bratrance, kam plánuju jít, protože i skrz nájem to bude naprosto nejlepší a včera mi měla přijít výsledky těch přijímaček, na kterých jsem právě byla a sdílala jsem to v minulém vlogu. Končila jsem první pod čarou, což mě naprosto rozsekalo, celý odpoledne jsem probrečela. Nebudu lhát, je mi to líto a je to takový to, že nejdřív nedoufáte, že se tam dostanete a najednou to je hrozně reálný a fakt jsem si myslela, že se tam dostanu. Teď teda chci bydlet do Prahy, školu budu mít v Plzni a co jsem koukala, tak je to 2 hodiny dojíždění tam, 2 hodiny dojíždění zpátky, což nebudeme selhat, to je prostě raketa času 4 hodiny denně. Mám v hlavě scénář, že si to přesunu na dálkový, zároveň já už jsem tak vyčerpaná, že si nedokážu představit, že tohle absolvuju znova, ale zvládli to ostatní a já to zvládnu taky. Asi nejhorší, co je, že vidím, že všichni v mém okolí se tam dostali na ty vysoký. Prostě jsou lidi, co se dostali i na medicínu a já jsem se nezvládla dostat na obyčejný obor. Je to takový hrozný jako sebetrýznění, když si to prostě člověk vyčítá. Člověk si to vyčítat nesmí. Hrozně mi pomohlo, když jsem viděla nádherný zprávy od vás na Instagramu, který jste mi psali a prakticky se stejným příběhem. To byl i důvod, proč jsem to sdílela, protože jsem viděla tak triliardu videí od lidí, kteří se na ty školy dostali. Člověka to potom hrozně zlomí, protože je hrozně krásný. Sledovat to pozitivní, to krásný. Na druhou stranu doufám si říct, že jo, možná je to ta větší půlka, pořád je to ta menší půlka, kterou prostě nevzali nikam, kterou to čeká příští rok znova, nebo který to takhle prošli v minulých letech. A já si myslím, že je hrozně důležitý to takhle ukázat, protože já sama na sobě vidím, že já jsem zatím spoustu zpráv nečetla. Vidím, že to fakt tomu člověku dokáže pomoct. A myslím si, že to video bylo užitečný. Samozřejmě byly tam hnusné zprávy, ale jako zpráva jako chcí. Já se mnou to vůbec nic nedělá, protože pro mě je daleko větší ten problém, že nejsem v Praze na vysoký. Dneska ráno jsem zkoušela hledat dodateční přijímačky, jestli někde jsou, ale touto školy buď jako ČVUT, anebo jsem třeba našla na zemědělce obor ohledně výživy nebo i ekologie, což bych zvládla rok studovat. Jsou tam přijímačky z biologie a z chemie a vzhledem k tomu, že já jsem maturovala ze úplně jiného zaměření. Biologie a chemie. Chemie jsem vlastně ve čtvrtáku ani neměla, biologie jsem se fakt jako nevěnovala. Tak si myslím, že bych to prostě nezvládla. Zároveň v Plzni, kam fakt nechci. Hledala jsem si, jak vypadá ta škola, nelíbí se mi tam. Tak je to aspoň obor, který jsem chtěla mít i v té Praze, což je prostě taky, buď budu v Praze na něčem, co mě fakt nebaví. Můžu se přihlásit teď na nějakou husitskou teologii, kde je ještě otevřená. Nebo budu v Plzni na oboru, který mě snad jako by bavil za cenu toho, že je to ta Plzeň. Takže jenom jsem to tady takhle chtěla upřesnit. Hraju si tady s míčkem na ploché nohy. Asi pojedu, pokusím si to užít. Každopádně si myslím, že tam ani nebudu spát a že se třeba zbalím ve 12. V 1 ráno uvidím. Teď jak tady na sebe koukám, tak to vypadá, jak kdybych měla napíchaný rty.
Vypadá to krásně, ale napíchaný rty nemám a určitě bych to nikdy neudělala. Pomalu vyrazím, abych nemusela jet aspoň v tom pařáku. Bude tady hrozná ozvěna, ale jsou 2 hodiny, my jsme doteď tak nějak dělali nějaký přípravy, jídlo. Já už jsem hodně kupala, ale my jdeme teda ve 3 do toho prostoru, ve 4 začíná oslava a já půjdu znovu papat, protože máme naprosto geniální jídlo. Jsou tam vanilkový rohlíčky a podle mě já s ním úplně všechny, protože mňam. Teď jsem pročítala komentáře u včerejšího Reels, kde jsem vydávala to nepřijetí. Lidi hrozně žere, že prostě někdo ukazuje i to, že brečí. Je naprosto normální na jedné straně si dát jako, jak se někdo směje. A když člověk přidá, jak se brečí, tak by ho lidi sežrali zaživa. A já prostě jenom seděla a bavila jsem se těma komentářema a říkám si, ty lidi musí mít hodně nemocný život. Mě by v životě nenapadlo napsat někomu, že je jako blbej, že se nedostal na školu a samozřejmě ano, mohla jsem se učit víc. Musím se připravovat víc, já to vím, ale jako na medicínu se taky hlásí prostě raketa lidí a vezmou jich hrozně málo a učili se všichni. Asi nemá cenu to tady rozebírat. Jsem ráda, že lidi třeba, kteří mě sledují víc nebo se kterými se i píšu a nějak se znám, tak mě podporují a to je pro mě asi hlavní. Já u toho ani žádný komentář nepotřebovala, protože mě přišlo spoustu příběhů, i to mě hrozně pomohlo. To video nemělo za účel žádnou lítost, ale spíš ukázat to, že je nás spoustu, kteří se nikam nedostali a je to normální. Tak já jsem si dala akorát korektor řasenku, gel na obočí a takhle mám highlighter. To je takový jednoduchý. Já jsem se ani toho korektoru nedávala moc, aby byly stále vidět moje pehy. Se jenom učešu, převleču a jsem ready. Dobré ráno a už je neděle, my máme po oslavě, teď je 8.17, já už jsem byla doma, jela jsem pro vakuovačku, přišlo méně lidí, než bylo pozvaných i skrz to horko a zbylo nám hrozně jídla. Každopádně oslava byla super, šla jsem spát asi ve 2 hodiny, brutálně přejedená, protože to jídlo bylo naprosto úžasný. Já jsem prostě jedla, i když jsem byla naprosto plná, zároveň tady bylo spoustu super lidí. Teď už teda uklízíme, já jsem stávala docela brzo, spala jsem asi 4 hodiny. Jak říkám, dost mě bylo břicho, takže se nespalo úplně pohodlně. Teď nás teda čeká dost šílený úklid a hlavně nějak dát dohromady to jídlo, ale chtěla jsem hrozně vyzkoušet ten mikrofon, takže si tady takhle zkusím mluvit do mikrofonu. Nebudu říkat, že nejsem dost unavená, jsem unavená a moc se do toho úklidu teda nechce. Doufám, že tenhle vlog se stříhám brzo a už jenom skrz ty přijímačky bych ho chtěla vydat, i když vím, že jsem z té oslavy nic moc nenatočila, ale zároveň mi je to takový hloupý, když tady jsou různé babičky i příbuzní takhle z jiných generací. Každopádně jsem se dozvěděla spoustu nových věcí. Viděla jsem se s lidmi, se kterými jsem se hrozně dlouho neviděla a bylo to hrozně fajn. Ještě budu moc ráda, když mě budete sledovat na Instagramu, kde jsem hodně aktivní, ale zároveň teď určitě chci být aktivní i tady a nevím, jestli už další video. Určitě chci natočit nějaký víc povídací video. Zároveň jdu na Moravu sama autem, jenom se 2 kamarádkama, odsud bych určitě chtěla natočit vlog. Doufám, že to vyjde. Mějte se krásně, doufám, že se vám vlog líbil a ahoj.